Stále máme únor, můžeme říct tedy suchý únor, ale s dobrým srdcem. Projekt Anděla Strážného, to bychom chtěli doplnit, protože o tom se teď budeme bavit. Anna Kabotová, projektová manažerka Anděl Strážný, dobré ráno. Dobré ráno. A Jana Šustrová, projektová manažerka pro fundraising Anděla Strážného. Dobré ráno. Dobré ráno. Paní Šustrová, tak to bude asi otázka na vás, spíše vůbec, abyste představila ten projekt Suchý únor s dobrým srdcem. O co se jedná? Tak, ten projekt mě napadl vlastně s tím, pojďme spojit dobrou věc, což je, zkusme omezit pití alkoholu, protože to je celkem problém, a pojďme ho prostě napasovat na něco jako vlastně smysluplného. A prostě přišlo mi takové jako příjemné, že lidi by mohli vlastně podpořit Anděla Strážného a ten fundraising si užít vlastně takovou zábavnou formou. Nebudou pít a ty uspořené peníze vlastně potom mohou věnovat vlastně na podporu někoho, kdo to prostě potřebuje. Pardon. Abychom si to v praxi vysvětlili, jak to tedy udělá běžný člověk, který chce pomoct? Jak by to měl udělat? Tak, měl by navštívit naše stránky, což je andělstrážný.eu. A tam v sekci blog najde vlastně tu možnost té podpory. Vlastně vybere si částku, kterou by nás chtěl podpořit. A víno za stovkový. Ano. Destilát Máme kvalitní vína. Nebo i šampaňské. Možná i šampaňské, samozřejmě fantazii se meze nekladou, takže ty výše příspěvku může být různá, ale snažili jsme se to udělat vlastně takovou jako zábavnou formou. A tou virtuální. A tou virtuální, že se tam opravdu nepije, nemusí ne, lahev sektu, a abych mohl přispět 15 stovkami. To bys neměl suchý únor. Pojali jsme to právě tou virtuální formou, že to je jenom takové prostě cinkněte si a virtuálně a my potom samozřejmě virtuálně i poděkujeme za ten přípitek. Tady vlastně píše i, že každý příspěvek může pomoct zajistit seniorům bezpečí a klid. Co si máme pod tím bezpečím a klidem představit? Jak se to znázorňuje tady v tom projektu? My jsme nezisková organizace Anděl Strážný, která pomáhá seniorům pomocí monitorovacího zařízení. A vlastně máme tady 3 druhy monitorovacích zařízení, které mají SOS tlačítko, když ho senior zmáčkne, nebo klient, nemusí to být pouze senior, protože máme v podstatě klienty od 18 let. A když zmáčkne SOS tlačítko, tak i hned reagujeme, dispatching je non-stop, 365 dní v roce a 7 dní v týdnu, takže kdykoliv si zavolá pomoc. I teď ráno můžeme zavolat? Samozřejmě, můžete... Můžeme to zkusit? Samozřejmě, můžete zkusit. Tak schválně, jestli to funguje. A ono to má v sobě nahrané hlášky, takže když to zmáčknete, ano, vám to řekne, že volá pomoc a teď se to přesměrovává na dispatching, chviličku to bude trvat, a než se propojíme. Začne vám to samo zvonit, 3krát vám to zazvoní, všechno to dělá samo. 3krát vám to zazvoní a ozve se vlastně ten náš dispatcher nebo dispatcherka, která vlastně potom zjišťuje, co se děje. No to, teď se to spojuje, chviličku to trvá, samozřejmě. Už to zvoní. Takže se normálně i někdo ozve. Ano. Ozve se vám přímo dispatching, je to všecko tak, jak funkčně, tak jak to funguje. Tak schválně. A pěkně to vibruje, takže je to cítit. Dobrý den, tady je Anděl Strážný, Hana Tomanová, jak vám mohu pomoci? Dobrý den, tady je Dobré ráno, Česká televize, Radek Gerben. A Anna Bangura. Ano, my zkoušíme spojení, jestli všechno funguje a jestli nás slyšíte, ale nepotřebujeme pomoc. Tak to je výborný, já moc krát děkuju, krásně vás slyším, všechno je v naprostém pořádku. Děkujeme, nashledanou. Perfektní. Přesně tak to funguje, tak to potom řeší ta následná situace. Toto je samozřejmě ten ukázkový příklad, kdy je to fajn, když třeba může se stát, že třeba klient senior může upadnout, nic se mu nestane, tak se jenom propojí a vlastně je mu zajištěna hned pomoc, že dlouhé hodiny nemusí někde ležet bez pomoci, protože čím déle leží, tím se to potom zhoršuje. Tak děkujeme za představení a připomínáme, že stále probíhá sbírka Suchý únor s dobrým srdcem, takže i vy dnes můžete takto na sucho připít seniorům pro bezpečí a klid.